get some tequila. Takže bazén lidi, já vás vítám u dalšího videa a konečně jsme se odhodlali k tomu srazu. No. Jo, přesně tak, protože už tam máme skoro 600, takže už bychom se měli asi pospíšit, že jo? No, tak jasně. Takže sraz bude zítra, bude 14. co je dneska? No, tuž počka se podívám. Jo, 14. No, takže 14. zítra, tak to bude ve 14:00, ve 14:00 ve Fortpintě ve stáji, tak tam můžou i Nesr, takže přijďte klidně i Nesr. Takže první část nějak bude prostě tam, nějak půjdem na diskotéku nebo tak, tam dolů jako, nějak prostě si popovídáme a tady ty věci a potom se to asi zaměří na jenom na Nesr, za což se omlouvám, ale mně se nějak nechce být jenom v té Nesr zóně, takže bychom potom šli ty, co budou mít Nesr, tak bychom šli třeba někam prostě po jiné části světa a tady ty kraviny, můžeme dát nějaký rejse a tak, může být randa. Dodina. Dodina taky, no. Takže asi tak, no. No, takže kdo by chtěl přijít, tak určitě přijďte zítra ve 14:00 do Fortpinty, do stáje, my tam budeme čekat s tajnou a rozhodně se těšíme na vás. No. A to bude asi všechno, že jo? Mm-hmm. Takže my se tady s vámi loučíme a čau. Čau.